Po reprezentační pauze se o víkendu vrací na 8 stadionů Fortuna Liga. Naše Mladá Boleslav jede v sobotu do Zlína, kde nás od 16.30 na domácí Letné přivítají Ševci. Vítejte u Bolka TV. Ve Zlíně vyměnili trenéra. Říká se, že to není výhoda. Záleží na té situaci. Nevím, já věřím, že pro nás to bude výhoda, ale na druhou stranu vlastně stejná situace se stala, když jsme tam jeli na Aero v tom playoff, kdy vlastně před tím naším zápasem vyměnili trenéry nebo chvíli předtím a nás ten zápas tam úplně nepovedl, takže i skrze tohle si myslím, že jsme na špičkách a budeme se snažit, aby se nestalo to, co v tom posledním zápase. Jak na tebe letos Zlín působí? Myslím, že nemají špatné mužstvo, ale neměli takové výsledky, které chtěli mít před sezonou podle toho, co vyhlašovali, ale herně zase nehráli úplně špatně, takže víme, že nás nečeká nic lehkého, že, jak jsem říkal, ten tým, že není špatný, že umí hrát. Takže věřím, že nic nepoceníme. Statistiky jsou pro nás příznivé. No tak, to je pěkná statistika, věřím, že se to bude opakovat a že v tom trendu budeme pokračovat, to by se nám líbilo. Zlín je naším ligovým soupeřem a co víc i dalším pohárovým. Zajímavé, že to zrovna takhle vyšlo, takže se další zápasy přibudou. Ale už jsem říkal, věřím, že oba dva zápasy zvládneme a budeme chtít být úspěšní jak v lize, tak i v tom poháru postoupit do těch jarních kol. Jaký bude náš plán ve Zlíně? Už v tom zápase, v tom posledním, když jsme hráli u nich, tak nám dělal velké problémy a si myslím, že oni budou hrát podobným stylem jako to v tom posledním venkovním zápase, takže určitě na toho Poznara a dále asi určitě i Jaffa, který byl tady. Ty kluky ze střední zálohy jako pro nás možná bude dobře, že nebudeme moc hrát Vagy s Mášou, ale jak jsem říkal, jako i tak podle mě tam mají hodně kvalitních hráčů, na které si budeme muset dát pozor, ale zase na druhou stranu myslím, že už to hodněkrát zaznělo, máme natolik kvalitní kádr, abychom tam měli s tím, že když zahrajeme to, co umíme, to, co máme, tak, že tam budeme úspěšní nehledě na to, jak bude hrát soupeř, no, takže budeme se snažit soustředit na sebe a na náš výkon a od toho se to podle mě bude všechno odvíjet. FC Fastav Zlín, FK Mladá Boleslav. To je utkání 13. kola Fortuna Ligy, které se hraje v sobotu 19. října od 16.30. Všechny informace o utkání najdeš na našich sociálních sítích a našem klubovém webu. Pro Bolka TV Barbora Duvková.